Vítejte u dalšího dílu Darkest Dungeon. Jsme připraveni na další výpravu. A máme tu v klecích jednu výpravu pro šampiony, jedinou, na kterou vyrazíme. A pošleme tam naše hrdiny, které ještě nedosáhly pátý úrovně, to znamená bude Brios, bude Picard, všichni jsou to úroveň 4, bude tady postel na Šášula, aby jsme se nenudili. A bude taky Reynold. Takže jsme připraveni vyrazit, je to krátký dungeon, nebudeme moc odpočívat. Vezmeme si 8 jídla, kolpatu, řekněme 5 pochodní, od každé věci jednu, to by mělo stačit. Myslím, že když je to krátký dungeon, tak toho víc potřebovat nebudeme. Tak vyrážíme. Doufám, že se nám to nevymstí. Nemáme vůbec žádného léčitele sebou. Jediný, kdo umí trošičku léčit, je Brios. A jeho léčení nestojí za moc, takže se musíme spoléhat na to, že ty nepřátelé rozšmelcujeme. To je docela dobrý, nebudeme se muset vracet ani jednou. Půjdeme takhle do osmičky. Máme tady nějaký možnost se vrátit, kdybychom narazili na příliš mnoho překážek. Zatím to probíhá v pořádku. Žádný nebezpečí nikde. Máme dokončit všechny bitvy v místnostech. V této místnosti bitva není. Knihy necháme být. Stmívá se nám dále pochodeň. Odolali se pasti. A teď jsme neodolali. Začal nám krvácet, bohužel. A použiju obvazy, protože proč ne? Když nemáme žádné léčení, mohl se možná vzít víc jídla. Tak zase to tady je prázdný. Takže půjdeme takhle dokola. Ten dungeon jenom se 7 místnostma. Musíme zapomínat dávat pochodně. Zatím je pustý, úplně pustý. Ale aspoň v jedné místnosti nějaký souboj být musí. Přepadne nás hlad. To není dobrý znamení. Co kdyby tady byl jediný souboj, bojovali bychom ho a bude konec. Co na to řeknete? Začíná to dobře, překvapili jsme je. Můžeme někoho omráčit. A myslím, že omračování se vyplatí dávat. Zvlášť, že to tady našemu vykradači hrobů zvyšuje uhejbání. Můžeme začít s krvácením a pěkným úderem na ten navrch. Brios bude taky omračovat, protože oni mají přiměřenou odolnost proti omračování. Tak, kde to máme? Tady. Oslepující plyn. Na půl to zabralo. Kolik máte dle života? 15. Když zautočíme na 2 na 1, bude to za 6 až 9. A on krvácí za 2, to je docela málo. Ale je omráčnej, tak já myslím, že se vyplatí zautočit na 2. Tak, a teď můžeme pokud možno zautočit na toho bubeníka. S bubeníkem máme ty nejhorší zkušenosti. 8 jenom, jo. Krvácí za 2 a má 13 života. Takže teď se tam určitě vyplatí dát granát, který způsobí nákazu. Čekat. To je který? To je tenhle ten. Bohužel to nebude stačit na zabití, pravděpodobně 5 a 2, ještě až příští kolo umře, no, bohužel nám zvýší stres, co se dá dělat, to nebylo tak hrozný. Ono trefil i přes to jeho plus 30 a ještě způsobil krvácení. Tak. Tenhle ještě nevykrvácí, ale skoro je mrtvej. Tenhle už umře sám od sebe v příštím kole. Když postoupíme dopředu, co se stane? Zasáhneme soupeře.
Teď kdybychom se trefili na dvou, ok, na pořádku. Takže už zbývá jenom to prase, se kterým se musíme vyřídit. Bohužel zautočilo, ale netrefilo, tak to je dobrý. A my nám se teď vyplatí zastavit krvácení. A teď už budeme dokončovat. Pěkný dokončení. A tenhle umře sám. Ale my si klidně ještě můžeme do něj bouchnout, protože proč ne, třeba nám to sníží stres. A snížilo ho trošičku. Lupě je výborný. Jak jsme to byli uspořádaný původně. Takhle, pokud si dobře pamatuju. Teďko bohužel náš šašek bude chvíli na tom špatně, protože použil svoji bojovou schopnost. Ale to se musel vyléčit dřív, než dorazíme. Ještě. No. Přemýšlím, jestli se nevrátit a nevynechat dva souboje. Tady ta skupina není z nejsilnějších. Ale zkusíme to. Zkusíme je nevynechat. Už to přešlo, šaška. Ještě ne, můžeme se trochu najíst. Dáme i pochodeň. Doufám, že lopatu asi potřebovat nebudeme, jak to tak vypadá, takže to můžeme případně vyhodit. Jo, šašek už se z toho probral, z toho svého oslabení. Uvidíme, jak si povedeme v tomhle souboji. Pomračovat asi nemá cenu. A proti nákaze jsou tady poměrně odolní všichni, jak to tak vypadá. To nevím, co dělat. Asi přece jenom nezbyde než to obračování. I když to bude jenom na jednoho, tak lepší útok nemáme. Ajajaj. Odolali jsme krvácení nejspíš. A rozkrvácíme je. Omráčíme. No, neomráčíme nejspíš, neomráčíme. Ale i tak to dáme. Vráčili jsme tohle to prase s tou koulí na řetězu. Uděláme asi standardní útok. Ajajaj, uhejbá to nepříjemným způsobem. A to nechoďte, ten je nejslabší. No, a je teď nakažený. No, aspoň se může sám sebe léčit, když už nic jiného. No, mají docela ohejbání všichni z nich. Lubeník se mi vůbec nelíbí. Pěkný zásah. Tak umře? Neumře. Za dvě kola bohužel umře. Takže vyleč sám sebe. Protože proti nákaze je tu spousta lidí odolných. Tak ještě jednou na nás zautočí bubení, to je nepříjemný, označí Briouse. No a teď přidáme nějaký krvácení na tohohle řezníka, krasnečího. Krvácí za 6, ale má ještě 29 života, to je hodně. To je víc, než by se mi líbilo. Zkusíme toho řezníka soustředit se na něj. Má 27% proti nákaze, to mi přijde příliš mnoho, ale tohle to má solidní údery bez toho. Tak já to dám. Nákaza nezabrala. Ještě má 10 života, krvácí za 6. Takže když hodíme správně kudlu, tak to bude stačit. Nám zbývá jenom tahle staha usenka za 11, no to nebylo pěkný. Nebo neumřeš, umřou oni. Ale možná pěknou staha usenka ještě. Chci dělat, co se dá. Když se budete snažit, tak vás nekousne. No, vidíte, že to šlo. Tak. So too will resistance.
se přes... ne, takhle ne. Takhle. No, zatím jsme na tom ne úplně zářně, ale ještě se to dá sníst. Snad ten souboj přežijeme. Takže nás čeká ještě 3 souboje do konce dungeonu. Pochodeň, v pořádku, berí, použijí. No, a co bude tohleto za souboj, to by mě zajímalo. No. Překvapili jsme, tak to je dobrý, snad se nám podaří zvítězit bez šrámu. Já hned zkusím nakazit toho goula. Ten nemá zase tak hroznou odolnost, neodolal naší nákaze. Teď rozkrvácím oba dva. Výborně, už se to tam štosuje. A omráčíme goula. Zkusíme to. Kdyby se to podařilo. Co se nepodařilo, bohužel. Tak musíme utočit na goula. Má půlku života pryč, prase ještě žije, to je nepříjemná záležitost. Já zkusím to prase zabít. Kolik mu ještě zbývá? Ještě mu bohužel zbývá víc. Dobrý, uhnuli jsme, v pořádku. Kdyby se nám podařilo zabít to prase dřív než pojede, by se možná vyplatilo. To zkusím, no to stačí. Takže prase je mrtvý. A můžeme zkusit ještě jednou obráčit, já myslím, jestli to vyplatí. No, povedlo se tak, takže nám neuberu ani ždíbíček života. Dokonce se můžeme i trochu vyléčit. No, má to cenu a myslím, že ne, prostě zautočíme. Troši linku se vyléčit můžeme, 27, třeba tady Picarda vyléčíme, protože stojí v přední řadě většinou, pokud nezaleze dopředu během souboje. A zakončíme to. Luk je výborný. Takže já zničím tu lopatu, kterou už nebudeme potřebovat. No, nesmíme zapomenout přeuspořádat skupinu. Vždycky se úplně všichni přeházejí. Tak. Takže v této následující místnosti nás čeká souboj. A to bude už předposlední souboj tohohle dungeonu. Nepříjemná skupina. Překvapování nám docela jde, musím říct, takže zkusíme omračovat. 120%, no toho Kentaura asi neomráčíme. Možná by bylo lepší je nakazit. Jakou mají, to má taky 120%, 95%, no. Tak zkusíme omračovat, co se dá dělat. Když omráčíme aspoň jednoho z nich, tak to bude v řádku. Další omráčení zkusíme. Má 95% odolnost, no. Zkusíme to. Vyšuje nám to ohýbání, takže... OK, to vyšlo. A koho budeme chtít zabít jako prvního? Nemáme moc na výběr. Půjdeme na toho Kentaura. 80 života. Útok na oba se vyplatí, podle mě. Zvyšovat ty přesnost. 28 života. Musíme to koncentrovat. Kdyby se nám podařilo nakazit, jenom že to se asi nepodaří, 120% je příliš mnoho. Přesto to zkusíme. Třeba se to chytne. No, chytlo se to a to je výborný. To znamená, že teďko budou umírat postupně. Kentaur pojede. Můžeme přidat další krvácení. Ještě kritický zásah. Takže dohromady za 13 mu to ubírá. Má 21. Ajajaj. Teď mi nás proklál. Popojel dopředu. To znamená, že můžeme útočit pouze na něj. Takže je mrtvý efektivně.
tenhle moment je mrtvej. Já znova zkusím nákazu, třeba to zabere ještě za víc. Výborně. 5, 10, takže tenhle na efektivně 9, potřebujeme mu ubrat 9. Házet díku za 9, hodíš díku za 9. Mám o tom pochybnosti, ale zkus to, no přesně, tak to je výborný, bubeník je taky mrtvej. Takže nám zbývá jenom tohleto prase, ten řezník prasečí, na který ho teďko nemůžeme útočit, takže to využijeme pro vyléčení Briouse. Tak. A zautočíme, co to dá. Teď nás sekne. Nebo ne, jo, trefil se. Omráčil nás, no to už je jedno. Kolik máš mý život? Efektivně 15, takže ještě potřebujeme ránu za 4. To by mohl zvládnout tady Brios. No, takže je to v pořádku. Vyhráli jsme a můžeme se dokonce ještě trošičku vyléčit. No, dobrý. Dokonce využijeme i náš klíč, lopatu nepotřebujeme. Sebereme se v bedně. Vyrazíme vstříc poslednímu souboji, ale uspořádáme naše charaktery. Se vždycky přeházejí tak, že se musí použít dvě přeskládání. 80%, to bude nejvyšší hodnota. Nezvládlo, to je škoda. Aspoň odolal nějakému krvácení, nebo co to bylo. Peníze, už neunesete peníze. Tak já vyhodím třeba tady protijet. Tak, teď projdeme poslední chodbou, za kterou nás čeká poslední souboj. To bejvá v tomhle, v tom bejvá jídlo, když to očistíme pomocí bylin. Spousta jídla, to znamená, že můžeme nějaký sníst a vyléčit se pomocí něj. Ty poslední 4 s ním až těsně před tou místností. Aby nás náhodou nepřepadnul hlad, no takže vidíte to, jak to vypadá. Těsně jsme unikli hladovění. Použijeme všechny pochodně. Ne, ještě máme tady 4 jídla. Tak nás je přehlíd. Takže kdo má největší hlad. Tak, a to bychom měli zvládnout, ten souboj, to by byla velká smůla, kdyby někdo z nás umřel. No, máme tady toho požírače mrtvol. Odolnost proti omráčení je vysoká, ale tak jako a proti nákaze taky solidní, no, ale zkusíme to omráčení. Třeba to vyjde. Nevyšlo to ani v jednom případě, tak to je škoda. Kolik má tohle odolnost? 120% a my máme 140, no, takže to je minimální šance. A já to přesto zkusím. Taky to nevyšlo. Takže začneme rozdávat trochu krvácení, krvácivých ran. No, točí na toho, co má plus 30. Uhejbání. To se jim nevyplácí. To ještě jednou, no, zase ho netrefíš. A toho by si musel přivstat. No, křižáka trefit není tak těžký. Brios, jak bohužel taky ne, to tak vypadá. Chudák Brios. Tak, poprvé ti to nevyšlo, teď zkus je nakazit. Třeba to bude šťastnější. No, aspoň jeden. Vetřelec na nás zapadlama útočí. Toč
pořád na ty prostřední dva, odolávají krvácení, to je nepříjemný. Tak doražme aspoň toho jednoho, ne? Ježišmarja. Takhle hýbá, to by neměl. Podát náš křižák, teď je ještě komu nakaženej. Brios tě vyléčí možná. Ach jo, doufám, že ho nenakazí něčím. Stres, to se dá sníst. Teď by se ti to mohlo povíst, ne? Propíchnout toho červa. Fajn. Takže můžeme pokračovat s rozdáváním krváci vejchra. 5 a 2, ještě jeden život mu zbyde. Tak zkus vyléčit tady kamaráda. Nepovedlo se to. Ajajaj. A to je jedno. Nemají šanci vyhrát proti naší skupině. No, s tímhle zbytečkem života. Akorát nám může zvýšit stres nebo přivodit nějakou nákazu. No, budu muset koukám brioze poslat na rekreaci. Tak, co s váma? My jste oba efektivně mrtví. Srp vám to osvětlí. A to na to asi myslím nemá cenu šahat, protože to nám nic už dnešního nedá. Maximálně na to můžeme vyzkoušet předměty, které máme. Tohle to nezabralo. A co tohle? Taky nezabralo. Ale stejně, co se tím může stát? Jo, nic užitečného. Takže tohle ten dungeon je za námi. Doufám, že naši hrdinové pokročí na 5. úroveň. Jestli to bude stačit, ty zkušenosti z krátkého dungeonu. Skoro 20 000 odměny máme. Tak co? 2 pokročili, 2 nepokročili. To je škoda. Dobře, no. Nic, co by stálo moc za řeč. A jak to tak vypadá? Já doufám, že i když jenom někteří z nás pokročili na 5. úroveň, takže se nám otevřela cesta prasečímu bohovi, na kterýho se podíváme v příštím díle, pokud možno. Tak se mějte. Ahoj.